Kote, ty vole. To není možný. Vůbec nečumí, vole. Blinker k hovnu, vole. To není možný, vole. Jo, BMW může. BMW může. Někdo pěkně spletl barvy, jo. A proč mě nepřekvapuje, že to je BMW? Kam zase čumíš, ty vole? Bože, vole. Kokote, ty vole, proč je tam asi zákaz zastavení, kurva? Bože. Jseš normální, kokoté. Co děláš, ty vole? Zahamtneš, ty vole. To není možný, ty vole. Jo, ty vole. Ty vole, co ty seš za kripla? Ach jo, ty vole. Přes přejezd, jo, že jsi dobrý, ty vole. Jsi docela frajer, jako.
No, tak to je hodně hustý. No. Co je, ty vole? Čo? To není možné. Kokoti, fakt, ty vole. Není možný. Skoro, ty vole, rozmačkám klaxon kvůli dementu. Viděla jsi to? Při směru se tam normálně válala na silnici kočka? Fakt? No, už nic nebylo. Máš se tam podívat zpátky. Teď holka, tady nemáš co dělat. Už je pryč? Už je tady, no, už je pryč. Jdeš. Dobrý. Ale víš co, tady by tam zůstala? No to jo. Tak jí někdo prostě přejede, že jo? Protože ona byla přímo v tomto. Super. Tak tady je odměna za to, že jsme pomohli kočce. Tak jo. Tak jo. Tak super. Jsem myslela, že mě tady Ale jako mě by nepřekvapilo, kdyby tady vlak jezdil jednou měsíčně. No,